Sám Jaroslav Tvrdík v médiích řekl, myslím, že v rozhovoru pro Seznam Zprávy, že se bojí, že těch nabídek bude moc na hodně hráčů, až příliš hráčů, že by si dovedl představit pustit třeba tak jako dva hráče ze základní sestavy. Jak to odhaduješ ty, ten průvan ve slavistické kabině během léta? Dva minimálně, ale spíš možná víc. Jako bych se vůbec nedivil, protože v tuhletu chvíli je u Petra Olenky nebo u Petra Olenky nějaký příslib budoucího přestupu. Samozřejmě jde i o nějaký věk, řekněme ten produktivní, tak aby ještě západoevropský kluby to brali jako zajímavou investici. To znamená, to může být jeden hráč. Mluví se poměrně otevřeně u Abdallahu Simovi, vzhledem k jeho i třeba nastavení, náladě tomu, jak vlastně... Už je asi nastavený trošku jako vykročit do světa? Alespoň tak, o tom Jaroslav Tvrdík hovořil v tom podcastu Seznamu. To se shoduje s těma informacemi mimochodem. Je to možná daný i trochu jeho manažerem, to bych klidně připustil, jakože je dost možný. A samozřejmě forma a to lídrovství, který Češi momentálně z Lukáše Provoda, je absolutně nepřehledutelný. A pak Ondřej Kolář taky, ne? Jako taky se vyjádřil, že Francie by pro něj byla země zaslíbená. On není, já bych řekl, jako, nevím, co si myslíš ty, Přemo, ale já myslím, že on není nastavený vyloženě tak jako na první dobrou hnedka naskakovat. Jako, jo, rovnou. Myslím, že nebyl, ale teď si myslím, že už možná, pomalinku už se to začíná měnit, že je ten správný čas možná. Jo. Že by si s tím pádem možná víc zachytal. A mě končí za měsíc smlouva. No to je... A ty licituješ, jo? Licituješ. To je právě to, co zajímá nejvíc mě. Vy se bavíte o těch, co jsou s těma pytlama peněz. A co s těma jako už třeba staršíma, někoho se nechce dotknout, co třeba ty, standard Tecel, jo? Nebo je tam Mik Van Buren třeba tomu taky končí Van Buren, jo? Třeba za pár chlebíčků do Brna, co? Ani to zlatý ale to si tady zkusil už minule, předminule, ale chlebíčky prostě podle mě nejedou. Jako. Já bych nechtěl jít do druhé ligy. Teď utočím záměrně na Přemu. Třeba mě zajímalo, co s tebou bude, protože si myslím, že seš, my to teďka odlehčujeme, že je Oslav, ale já vím moc dobře od kluku, že seš jako silná osobnost, co se týče v kabině, což je taky hodně důležitý. Seš nezdílná součást té bubliny, jak já rád říkám. Tak co s tebou? A teď i tím zjevem, jestli by se do toho Brna nehodil. Ne. By musel nosit tanga. A ty mám doma ty Boratovský. Takový. Hele. Tak co s tebou? Co se mnou, no? To uvidíme teďka. Já jsem říkal, že to necháme po konci sezóny, že si sedneme, uvidíme, jaká bude ta situace, co se týče golmanského kádru a tady tohohle dokola. A když bude samozřejmě trenérský štáb chtít, ale já budu moc rád pokračovat, protože se cítím ještě pořád v kondici a že bych tomu týmu mohl něco dát, i když se tam na ten plac tolik nedostanu. Takže za tohle bych byl rád, takže uvidíme. Po sezóně si sedneme a řekneme si, co jak dál. Ale Přemku, já chci jenom dodat, že jak si tvůj dělají sranu z toho tvýho outfitu, jo? Že to je úplně v pořádku, že tvůj švagr má perfektní šatník. Vůbec nic si z toho nedělej, že jsi jako z Brna, to je postupná vypadá z první republiky. Ne, Řízek, musíš akorát to vysvětlit manželce, že ten knír má svoji funkci taky, že jo? Byť. Že to taková reminiscence na... To mě zajímá, jakou funkci má knírek. Slyšel jsem, si říkal tady. Jak jsi mi vyprávěl tehdy. Jo. Tohle, no. Pojďme dál. Jdeme dál, no tak se zeptám na jedno třaskavé téma, které tady otevřel možná Honza Podroužek v deníku Sport, nebo na e-sportu. A to je Srdžan Plavšič, spartianský rychlý křídelní hráč do Slávie. No. Je to jako reálná varianta, nebo je to čirá spekulace? V tuhle chvíli se to velice nabízí. Tady máme Spartiana, který kroutí hlavou. Nabízí se to, jo? Vy byste o ně nerad přišel, nebo rád přišel? Nerad přišel. No. Tomu se dá rozumět, nerad přišel, protože on je zobchodovatelný poměrně dobře a teďka v tuhle chvíli mu končí smlouva a nebyla mu zatím nabídnuta nová, což je celý problém toho případu. A Slavia opravdu podle tvých informací projevila zájem? Podívej, já to řeknu ještě takhle. Já už jsem před rokem slyšel, že se Jindřichu Trpišovskému Srdžan Plavšič poměrně zamlouvá jako posila, řekněme. A tehdy to bylo spojované s tím, že by byl ochoten poslat druhým směrem jako výměnu Jaroslava Zeleného. Mm-hmm. Údajně. Jo. Trochu tyto informace, ty dnešní, s těmi dřívějšími hodně souvisí. Byť už se nemusí jít na žádnou výměnu a tak dál, protože prostě Srdžana Plavšiče získáš zadarmo a poměrně snadno, dá se říct. Byť je to hráč, který ve Spartě má kolem 1 000 000 Kč měsíčně, ale ta částka se může, tam zda se může ponížit třeba. Jo. A teď ti třeba odejdou Olejinka a Sima, že jo? Křídelní hráči. No právě. Co byste tomu řekli ve Slávii?
Já to slyším teďka úplně poprvé, takže abych se k tomu nechtěl nějak nechtěl, jo? Nemáš na to nějaký jako názor, když... Ne, tak je. Všechno je možný ve fotbale, ne? Ale všechno je možný, když si vezmete, koho všechno tréně vzal a co z nich vyrobil ve finále. Tak, ale slyším to poprvé, je to v rámci nějakých spekulací, nechtěl bych se k tomu nějak víc vyjadřovat. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.